Co všechno v dnešním díle uvidíte? A co myslíš, uděláme tam schody nebo tam dáme žebří? Schody ne. Ha, víš to, co našel? Co? Čakli? Oh yeah, vem nějaký kokobíně a zkus tam najít melouny. Tak já jsem Izblen.cz a vítám tě u dnešního videa a dneska jsem to opět s Borem. Ahoj, ahoj. A společně točíme již čtvrtý díl z našeho multiplayeru, kde jsme v minulém díle tamhle postavili kus baráku, nebo aspoň já. Goros scháněl suroviny, které se taky docela rozhodily. Tadyhle chybí kus dřeva, tak já ho sem dám, že nechci, aby se ten strom rozpad. Tak. Co, kam už začal? No právě. Ježiši! Jo. Ono někdo skácel? Jinak. Byla noc, takže jsme trošku fightili s příšerama. A zabiješ tady prosím tě toho creepera. Co? Jestli tady zabiješ prosím tě toho creepera. Ups, jen tam skočím. Tam asi neskočím. Tak nic, jo, vidím. Je tady postrovený. Aha. Aha, vezmu si tady jenom tohle. Sekírku na tebe, ty hovado. Pojď sem. Bacha. Ne, nebouch. Á, on bouch, ach jo. Škoda. Tak jo, nicméně... A co dnešní budeme dělat, tak... Pepa Goro, bude... splácal už. Pepa si bude stavět baráček a... Jenom ty si už vyplácal tu Ender Pearl? Ne, je v truhle. Aha, dobře, okej. Okay. Zapomně Ender Pearl, ale pak nám dropl Pearlu. Pojď sem. Vy kámo skeleton, co o mě nevěděl. Mě nemá ani šajnu, že jsem kolem něj prošel. A tadyhle máš nějaký ty kostičky a podobný bordel, páč, já to nechci. Tak já to odnesu. No a co dneska budeš dělat? Goro Otrok. Goro Otrok, tak pojďme dnešní díl. Dneska bychom měli dodělat z většiny ten barák. Je to už od... Nebo spíš Pepa, já jsem se rozhodl, že zkusím najít dneska vesnici. Jo jo. A chtěl by se mít, pokud možno, tak... Prč. Kam? Nic. Chtěl by se... No to já nevím, já tyhle hlavně jít tamhle tím směrem, dozadu za ten les. Tak jo, tady mám tohleto. Tak. Jsem asi hodím ještě ten Vorterit. Já tady asi vyrazím, jo? Jo, já tam jenom přes telefon hodím Vorterit, ať nemusím přepínat. Na počítači. Okay. Plugins. Já pokud se nic nepokazí, tak byste zase rohu vydal měl mít Pepu v pohled. Takže můžete tak. Sledovat, jak on staví. A já jdu. To vypadá, že on tady nefunguje na telefonu, ty slavy. Okay, tak to udělám přes PCčko. OK. Installed, to je lomno reload. Ade. Fajn. Dobrý, mám by to. Hotovo, teď by to mělo fungovat. Lomno, jump, fajn, funguje. Tak, dobrý. Tadyhle bude vlastně plocha. Myslím si jistý, jak přesně. Opět mám dneska po ruce telefon, ve kterém jsem ten barák stavil. Takže tam budu často přeskakovat. Kamená podlaha, okej, okay. Tak jo. Víš, co jsem našel? Co? Tady ve vzduchu levituje jeden blok hlíny a na něm roste velký strom. Jo, to jsme myslím viděli někdy při prvním díle, nebo nějak tak. Je to možný. Počkej, tam jsme byli takhle blízko? Na výhře, že jo. Teď jsem akorát přešel přes ten les, co máme u baráku. No, tak to taky nebylo moc daleko. Já nevím, kde jsme byli. Vše dávno. Asi tak celkovým času hraní v tady tom místě tak kolem 2 hodin ani ne. No. Ale pořád je to dál. Jo, počkat, já jsem. Jsem u toho dřevěnýho baráčku. Máš nějaký klej? Ne. Tadyhle měl by... Jo, tadyhle je dobrý. Já už ho mám, dobrý. Raz, dva. Já víš kvůli designu, co jsem měl tadyhle vymyšlený. Jo. Měl jsi v podstatě nějaký
nějaký cihly, tak jsem tě dal do truhly, jo. Jo, já udělám dva crafting, ty byly prasené strky na mě. Schody bych měl teďka ještě tady ty. Ale možná těž nějaký cobblestone, poněvadž nejsem si jistý, ale dovolil bych si říct, že ho máme nedostatek. Cobblestone chceš, jo? Jo. Ty má zase bude noc. To je hodně velká krize, nedostatek cobblestone, jo. To už se hodně dávno nestalo. Jo, tak počkej, jak já těž tak za chvilku, jak já těžím. Je to tadyhle. Šup. No. Jedna kytka. Se hodí ta kombinace té bílý s tou modrou, která mám vždycky jak hledal hromady. Tak, jsem druhý. Krafťák tadyhle je, pec se budou tady. Já tady mám vchod, já tu nemám entrance. Entrance vypadá jak? Se musím mrknout. Asi nemáš nikde po ruce něco jako smrkový dřevo. Jsem uhor, takže určitě nějaký bude. Já bych potřeboval... 3, 4, 5, 6... Já bych potřeboval 3 bloky. Surovýho. Surovýho, tak počkej. Benoc, nepojím se vyspat. Jo, okej. Okay. Krafťák. Si tam nastav nějaký warp a potom se tam pospat. Počkej, tak já už mám postel, tak... Tak okej. Okay. Spím. O, jsi získal ocenění crafting table. No. Pohleďme, co mám já za ocenění. Jo, já jsem dřevenýho meče a dřevenýho krumpáče. A že už máme železný věci. Construct a furnace. Bezva. Mám postavit furnace, fakt. Jo, to jsem na hodně nízký úrovni. Neviděl jsem, jestli na tom až tak špatně. Tak jo, tady si uděláme přemostění, tadyhle patří sem tohle. Jestli chceš, tak svojím to spruz dřevo. Okej, okay, já se k tobě mrknu. A jo, už jsi to vzal. Stačí? Jo, stačí. 12, akorát. Jsem počítal přesně, stačí mi opravdu 3 bloky. Na dvo... Aha, mně stačily jedny dveře, no. A já jsem zapomněl na to, že už se nedělají teďka jednou ty dveře, ale rovnou třikrát. Když mám jeden ten kus. Tak jo, tak aspoň můžeme využít jako design. Maybe, možná. Tak jo, sem patří fence, jo, tadyhle. Tak torčky si hodím sem, takhle. Jestli chceš, můžeš si vzít i ten kobo. Jo, okej. Okay. Vteřinku, jen tadyhle to trošku počenžuju. Víš, co jsem našel? Co? Lamy. Poprvé naživo vidím lamy. Fakt jo. Wow, kámo, ale to se bude docela hodit. Tak, mám souřadnice. Okej. Okay. Sem hodím andezit, to nemusel prát špatně. A tu jsem našel moře. Tak jakože náhodně takhle. Jo, to nevypadá zase tak špatně. Jsi vzal ten kobol? Ještě ne. Ještě ne. Tak to už jovočka, to by bylo. Musíš myslet. Okej. Okay. Tadyhle jen dělám něco takového nesymetrického, se snažím. Tadyhle se hodí teda spíš lína. Jak to, že by v té 1.11. nefunguje to, co mělo už dávno fungovat, a to je to, že... Jo, jasně, já nemám grás. On to funguje, abych musel kliknout na hlínu. Dík. A co? No, za ten kobyl, že jo. Jo, takhle, co funguje, že vlastně, když klikneš tím středníkem, takže by ti to mělo hodit do ruky ten blok, na který si tím kliknul. Že to funguje jako v kreativu, akorát musíš mít ty věci na to v inventáři, což se docela hodí. Já nemusím pořád překlikávat. Funguje, no, akorát já jsem klikal na trávu místo na hlínu, že jo. Aha. Tak jo, tak to tady zaděláme. Našel jsem tajgu. Tu jsme měli mít, myslím, už předtím, nebo od týma screenshot. Jestli jsi našel tajgu, tak to vypadá, že jsi opravdu vrátil na úplný začátek. Ale to ne, už jsem celkem daleko. Tak počkej, jak to vypadá tadyhle nahoře. Ne, nepročit, asi ne, projdu asi těm dveřma, co?
tam netrefím s ovládáním jedním prstem. Jo, tak, OK. Tady to má být i přes tady to. Tak, takhle. Fajn, fajn, fajn. Šup tam s tím. Zase? Nechceš dát nějaký trošku větší delay? Počkáte, já to zkusím nastavit. Ne, že mě přijde to nějak často. A počkej, tell no help, mezera, clear, lock. Jo, aha, jo, pardon, tak to jsem nemyslel. Co se stalo? Clear, clipboard, CS, icor. Aha, je, tady potřebuji ty... Počkat, lomeno, CL, ER, LAG. Help. Jo, T, lomeno, LAG. Clear, jo, mobs, tak to nechci. Jo, chunks, chunks. Clear entities, blablabla. Clear entities from your radius, tak to nechci. Jo, počkat, to ničí entity do high, to ničí zvířata, ne? Ne, dobrý. Dobrý. Když to tomu říká entita, tak od jedno osmičky jsou to i zvířata, že? Jak jsem se maličko lek. No. To je dobrý tohleto. Počkat, si to najde tak na co. Ale že to tady kolem sebe mám, takže... Jo, já vím, že mám to. On jedna osmičky, ten zavináč e-selektor myslí tou entitou i zvířata, jak jsem select na chvíli. Jak jsem zvyklý s těma komandama pracovat, že jo, tak... Jasně. To zmátno. Tak, už tady máme skoro první patro, nebo spíš přízemí než první patro. Jo. Tak už mám tři crafting table, tak bych tady aspoň pár mohl zničit. Odevřeme okna tadyhle. Tak. Tadyhle jsem to chtěl zadělat prozatím. A dát sem takhle torčky. A potom co všechno budeš ti dát do toho podzemí? No, tak to ještě přesně nevím, ale měly by tam být nějaký farmy menší a potom asi nether portál bych tam někam zabudoval. Tím se nejsem jistý, jestli uděláme ten design, co jsem ti posílal fotku nahoře, nebo jestli to udělám jinak. Jak jinak? Nicméně. Máš nějaký nápad? No, nemám, no, takže asi ne. Tak, jo, počkat, já jsem chtěl ještě nějaký ty schody. Tolikhle asi ne, ale tak, takhle by to šlo. Tak, raz za 3, 4, 5. Tak co si tu nechám? Furt tady narážím na lesy. No, tady všechno kolem sebe lesy. No, to tady není moc jako nějak extra pestrý, no. Já jsem to přepísl. Ježiš, sakarou to budu ničit, to bych se nedočkal ani zítra, tyjo. Co tam máš? Jsem sakarou ničil cobblestoneový schody, co jsem tady stavil, ať jsem máš se překlik a zatočil. Jo, jo, mám, že jo, já jsem je zatočil předčasně. Jo. Pak jsem se překlik, tak. Tadyhle uděláme strop, hezky. Hezky takhle. A tím samozřejmě bude ještě další patro, ale ty schody budu řešit potom. Já nevím, hele, co myslíš, uděláme tam schody nebo tam dáme žebří? Schody ne. Ha, víš, co jsem našel? Co? Čangli? Oh yeah. Vím nějaký kokobíně a zkus tam najít melouny. Že nemůžu zkusit mě... najít? Není podle. Teďka se mi seknul internet. No. Tak to jsem ti nerozuměl ani slovo. Ne, co tady melouny. Melouny a vem nějaký kokobíny. OK. Takže melouny a kokobíny. Mně se pořád seká internet. Hele, už mám 21. level, kolikátý máš ty? 2, jak jsem umřel. Jo, jasně, no. A měl jsem taky něco kolem 20, mám pocit. No, aby se toho zjistil z minulýho dílu. Asi tak. Škoda je scípnul, no. Cíplo to. Tam je dýně. Dýně asi nechceš, co? Tak je vem. Budu, všechno se hodí. No, z dýně je dobrý světlo, co tam. Může za tou džunglí je hnedka poušť. Ah, mám kokobíny.
Tak když půjdeš do pouště, tak tam můžeš najít vesnici zase, že jo, takže to se hodí. A i chrám. A nejdřív tady vezmu ty kokobíny. Měla jsi třeba nějaký dřevo? Co? Dřevo, jestli nemám nějaký vzít. Džunglový. Jo, tak jeden ten strom skácej jenom proto, ale jenom spíš pro ten, pro věci a pro to, aby jsme mohli ty kokobíny dál pěstovat, ale jinak v podstatě nevím, co bych s tím dělal. OK. Ale vždycky se najde nakonec nějaká stavba, takže... Jeden sapling. Jsi ještě aspoň jeden. A skácím třeba tohle. No, my se hodili aspoň tak 4. Ale druhej. Aha. A furt žeru, tyjo. 2. No, co jsem překlik. Tak. No, ten barák by jsme měli... Ten barák by jsme měli aspoň ten spodek hotový, akorát tady na to chce vyměnit. Jo jo. Musíme najít ty melouny. Tohle ta kombinace se docela hodí k sobě. Bych tady dal tohle. Tyjo, to je dobrá kombinace, to někde použiju určitě. Jo? Co jsi myslel? Tak. Kombinace toho andezitu, polišt a těch spruzdarů, prostě toho spruz dřeva, toho tmavšího. Jo. To vypadá hezky dohromady. Dobře, tak máme melouny. Celkem dost jich tady je. Tak se mrknu. Jo, takhle jsme měli v tom lampy, okej. Okay. Si nemám ještě redstone, viď? Nějaký tam myslím mám už. Být. Zkus se podívat do truhly. Mám pocit, že tam už nějaký je. Tak se mrknu. Jo, aha, jo, dobrý stack. Ježiš, tady na těch jablek je strašně moc. Železa máme taky hodně. By to chtělo diamanty, třem do endu prostě. Teda do endu, do nedru. Tak. Jsi tam... Jsi si tam teďka? Vyroš? Jo, hnedka. Tak, vyspíme se zase. Jo, okej. Okay. Jsem odevřel krafťák. A ještě to nejde. Už to jde. Jo. Jen tak pro informaci. No, tohle se vyspíme. Jaký máš souřadnice? Když tak portní, nebo prostě jdi na hard, mám 330 a 90. Ty jo, já mám 326 a 2240. Uf, to je nový svěděl, jak je ta džungla asi daleko. Okej, okay, tak to je síla. Ale je celkem velká. Tak teďka potřebujeme prostě ten... Mám jí přes džungli, nebo přes poušť? Asi přes to džungli. Nicméně já teďka hlavně potřebuji jednu věc. To to dáme, a to je skočit tam, ach jo. Ale mě se najíst. Jo. Tak. Creeper. Nějaký bryky by to potřebovalo. Sem dám vodu. Takhle to replacenu. To bude voda potom na enchant, teda na enchant, na breving. Mm-hmm. Tenhle taky, protože každý to bude mít oddělený. Tak, šup, šup, a šup. Hop, je to tam, krafťák tady už dávat nemusím, asi, že ne. Jsem to tadyhle měl pec, tadyhle půl blok, okej. Okay. Ale akorát dva mi vyšlo. Jo? Akorát dva mi vyšly, furt nejska, tadyhle jedna. Hop, tam. Dáme to sem. O, achievement, konečně to. Krása. Toto džůl je fakolka. Vidím nakonec. Ale kočku jsem ještě nepotkal. No to je s těma kočkami nějaký divný, já jsem to nikdy nepochopil, jak to pořádně funguje. No vždycky jednou jsou, jednou nejsou. No právě. Já je neumím chytat vůbec. Myslíš, že jo? Jsem vždycky zkoušel všema způsobem, všechny návody, anglický, čínský, český, já nevím, buchy, co. Ani se, prostě se mi to nikdy nepovedlo chytit. To, tu. Jo, ale chtěl by tu nějakou krivku. Tyhle, tady je takový pěkný jezírko v té džungli. Tady to vypadá hodně pěkně. Já tam chci. Musím si podívat. A tadyhle vchodu. Pardon za tady to. Ježíš, pardon, ale potřeboval jsem přece jenom vědět, jestli tu někde něco je. Než bych tady hledal asi dlouho. Tadyhle někde vchod do jeskyně údajně. Jo? Okay. Jo. No to nevím, měl být přímo u mě.
Jo, hlava neřeho. Tak. Kolik? Já už mám 3 sapinky. Tak jo. Džunglový. Já jdu tadyhle čekám tu jeskyňku. Pojď čtvrtý. Kvůli šutrů. Jo, mám 4. Tady jdu čeknout jeskyni pro šutry. Žádný nemám. Potřeboval bych víc, pohodně. Tady už bych to musel začít asi osvětlovat. Tak šup. Dejme se. Na creepy. Já, jo, tak to jsi mi řekl včas. Přišel tam? Ne, spíš, že tady mám nějak takovou jako party, řekl bych. Creepy party? Nebo creepy party? Cash by tohleto. Já tady mám mix úplně všeho. Jo. Jenom spidři tady chybí. Vybacha, tam ještě nějaký nepřijde. Chci nahoru. Uf, mám luk další. To je tak, asi tak jediná výhoda. Jo? Uf, tak pojď sem, creepere. Zabil jsem ho na 2 rány, fajné. Dobrý je, že teďka ironová sekira dává damage jako diamantový meč v 1.8. No. Tak, tohle to tady zničím. Tak. Tak, upsík. Tady nějaký vodopád. No tak už tady mám toho, jak jsi mluvil o tom Spiderovi, tak už ho tady mám. Jo? No, už teda, už ho nemám, jo, už je mrtvej. A do prčice, on po mně střílí. Skoleta. Střílej. Tyba, do 2 HPčka. Asi zdrhám, nejsem si jistý. Víš, počkej, mám pořád zaplý sdílení v obrazovky. Fakt? Ups. Jo. Jsem si to všiml až teď, když kouká na tu červenou čáru. Pardon. Přenastavím. To je, no, já jsem to neviděl. Stavit sdílení, tak. Tak už. Já víš, že mi to laguje minem, jsem si říkal. Jo. O, 50 FPS, to už je lepší. Tak. Já jsem v té džungli přišel tamhle, tyjo. Přes 400 bloků a ještě furt nevidím nakonec. Ty oni se obouchli navzájem, to jsou volové. Co? Creepři? No, 2 creepři, tadyhle byli se odbouchli navzájem mistři. To jsou jaký? Mám spawner. Na co? F3, F2, F3. Na... Co to je? Zombíky. Čekat, já si... Já jsem viděl to u tebe, že to tam máš zaplý. Si to zapnu taky. Protože když nemám ty zvuky zaplý ve hře, tak aspoň já to takhle slyším. Jak doufám, že to dobrý, mám to off. Se nažeru. Tady toho hnusu. Vykopu tady tento, tady to železo a jdu do nich. Konečně konec té džungle. A za ní jsou planiny. S dalším masem. Tak jo, jdem to tam vykilit. Chlapci, vy byste rádi ke mně, co? Tak ta džungle, tyjo, 600 bloků. Měla. No je tam skeleton, no tak. Takže tamhle pokračuje. Když tam jsou 2 skeletoni. Ale tam se zombík pere se skeletonem. Kdo tak už se neperou. Kdo? No vyhráli zombíci, pač jich bylo 5, ne, tak pardon, tak už jsou jenom 2. Tipni, že to trvá dlouho. Už to trvá dlouho. Tak co bude tady vesnice na těch planinách? Uf, ne? Tak. Hej, no toto ne, ne, teda. Jestli tohle změnili v 1.11, tak já se z toho zvencnu normálně. Tadyhle jedna čestka, v té ten největší bordel, co jsem sám kdy viděl. Tam není naprosto nic užitečný, možná jak stringy, jo. Kosti, a kousek gunpowder. Máme tady sedlo, kdyby někdo chtěl. No jak je to fakt úplně k ničemu. Tak se dva kouly to tady. Koně. No tak jasně, že sedlo beru a ostatní tady nechám. Tady mám ještě další koul, dobře. Já beru koul a nechám tu... Co tu nechám? Jeden redstone, ten nepotřebuji, tak. Já mám zatím další poušť. Fajn. Se takhle nažeru. Taky pouště. Hory tamhle. Já jsem chtěl původně šutr, jo, takže tohle bude takový těžení slash na dom 2. Uh-huh. No tak zombíku, neštvi mě. Co dělá? Prudích? A snažil se mě zabít, nějak se mu to nepovedlo. Jenom mě trošku rozlovil z metek jeden. Tohle tě potěší, víš co mám? Co? Chrám. Oh, to fajn.
tam neskočí na ty TNTčka. Neboj. Přejmě, že zas tak blbej není ani jeden z nás, ani snad. Většina začátečníků, pokud se dívej na Pedrovi videa. Páč Pedro tam myslím chcípnul nějakých z těch mých prvních úplně epizod, kdy o tom Majno viděl prd, řekněme. Tak. Nějaká divná žíla Ironu. Já další. Beru železný brnění na koně. Ale enchantovaná knížka, Silktač, to beru. Silktač, oh yeah. Další Unbreaking 3. A další sedlo. Tak počkej, jdu udělat kovadlinu a hnedka si dám na Ironový krumpáč novej. Nějak Silktač potřebuji na šutry. OK. Ups, nevno, Sedvar. Jo, asi je vem. Tak. Já to dám Sedvar Spawner. To je mno s Edvarp Spavner. Tak si to ještě takovém. Já dám SPZ jako spawner na zombíky. OK. Ale hlavně si to pamatuju. SPZ. Počkat, já už nemám jídlo. Vážně. Aha. Tak si vezmu maso, který dám do tohohle slotu. Hodím na zem, tak abych to sebral. Nechceš nějak nějaký bloky? Ne, řekl bych, že jich mám až, hele. Pak tak, prostě nějaký no. Dej. 3-4 budou stačit. Čehokoliv? Je to jedno. OK. Prostě něco, co si můžu postavit soup. Máš to tam. Já si vezmu tadyhle. TNTčka. Nějaký. A ty knížky si vám. Tak stav. Jsem vyjázen nějaký bordel, páč to mám fakt zatraceně hodně. Nechceš říct ty emeraldy ještě? Co mám? Počka, tady odsud jsem přišel. Ale mám savanu. Ježiši, my už máme další dvě furnejsky, aha, já jsem kraftil další. Ach jo. Tak budu se hodit na přepalování. No tak jo, no. Máme strašně moc uhlí, mi připadá, jako kdyby jsme měli ten... Jako kdyby ten tree assist fungoval... Snad, já nevím, na uhlí, jako bych měl Fortune 3. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tam ještě v tom těch. Máme 8 staků uhlí, což je fakt jako docela šílený. Jo. Chceš zase ho postarý? Jo, ono už bude noc. Tak vteřinku, já se tadyhle ukraftím kovadlinu. Tak, a mám asi náhled nějak do videa. Tady je hora, okay. A tady zapadá slunce. A je to hodně pěkný. Tak jo, tady mám anvilku, tak to je mnoho. OK, já taky. Tak, zase to ještě tak už? Co? Ty knížky, co? Emeraldy a železo. Emeraldy a železo. A knížky. Počkej, tohle si nech. A vezmu ty TNTčka. Uh-huh. Jaký ten bordel, co tam máš? To vyčistíme. Sedlo, nechceš si taky? Sedlo. Asi ne, zatím ne. Počkej, kde máme tadyhle čestky? Máme tadyhle po stranách. Já u toho mám židli, aha. Tak jo, tak si sem dáme židli. Jakou židli? Víš, jako design prostě. Aha. No počkat, já jsem to prohodil, že jo? Nevím. Já jsem to prohodil, jsem blbej. Nejsem blbej, jo, ale prostě jsem to prohodil, jsem matlak. Tak šup, tohle sem. Je to nějaký oranžový dřevo? Ani ne. Já teďka jdu udělat čestky, víš, takže... Aha. My jsme měli nějaký místo, poněvadž fakt jako nemáme vůbec žádný místo. No, to jsme se tady nahoru. Raz, dva, tři. Kaš. Druhá. Raz, dva. Tadyhle si můžu takhle sednout. Funguje to fajn. Můžeš si sednout na židle, což je celkem dobrý. Jo. Aha. Proč se nemůžu sednout? To je designový prvek, ne? Já se dívám dovnitř. Já si můžu sednout. Tak. Aha. Jo, tohle. Jo, tadyhle yes. Chybí vlastně ta miska. Vesnice. Savaně. Oranžová vesnice. Jo, fajn. Tak já už tadyhle mám kovadlinu, kterou bych si akorát mohl vzít sobě místo, abych to dával někam jinam. Jsem si říkal, vypálit... na ten kopec. Uvidím, co tam bude. Ještě jsem byl, jo, asi, jo. Bych ji nenašel. Hmm. Když jsem šel pod dvěstem. Asi sem dám Silktač. Mrik je za 3, jak dáme Mriking a na to dáme Silktač, tak. What the fuck? Mám 15 levů z 21.
Jo? Ale vyplatilo se to. Tak Ten cel teď s Unbreakingem se hodí. Aha. Tak, to bude jako i multimediální krumpač. Tak multimediální. A za 15 minut mi to skončí. Jo, ten bordel jsem ty chtěl tady někde kýpnout, tak to vyházíme sem. No, pěkná vesnice, či já se tady vyskvínu, jsem řadice. Tak, mám. A jsou tady pěkný hory. Táta přišel domů teďka, to je mnoha. Teď si. Jdem to tady vyčistit. Čau. Ježiši, jo. Blá, blá, blá. Prachy. Tak. Tak ta vesnice. Tak už na jakých souřadnicích ta vesnice? Nevím. Minus 180 a 3460. OK. Tady ještě uklidím ten bordel, páč, já tady teďka stěhuju čestky. Uh-huh. Tak jsem si asi udělal čestku přes nedr, ne? Asi jo, potom někdy. Někdy v budoucnu. Někdy příště. Přijdeš a kousne ti do prdek. Ach jo. Mě bohužel nic jiného nenapadá, vždycky myslím jenom na ty, takový ty zprostěrničky. No. Tak, a teď se chci ještě podívat tady, co je za těma kopcema. Tak se běž dívat, jak to máma dělá, ať si to příště můžeš udělat sama. Tak. Co tady je? Kolik ještě máme času? No, já mám tak asi řekněme 10 minut. Tak já se ještě podívám, co je za těma kopcema, a pak se vrátím, když tak. Pěkný vodopád. Okay. Takže zatím obsekám ten spawner, ať ho máme připravený potom na takovou tu slabší XP farmu. Uh-huh. Tak neobsekám. Ať je tady diorita, ten já fakt nechci. Les. Je tady les. Si tady naberu z tak šutru. Tak. Možná jít v horách, tak jsem ti mohl nějaký natěžit. Ale já mám silktač, víš. Já mám potřebuji ten silktač. Jo. Proto jsem ho hnedka zneužil. Dýně. No co? Dýně jsem našel. Jo? Celkem dost. To je dobrý. To je dobré. Všechno sice máme, že jo, ale čím víc, tím líp. Jasně. Má farma. Hop. Tak si ještě tak zase můžeš vzít. Tak jo, tam hnedka vlezu. Uf, tohle ti vypálím, to jídlo potom. Tak, krademe, tak. Tak jo. A další tajka. Šup, šup. Další tajku jsem našel. Já se zbordil. A jeden jsem tadyhle pek, myslím. Tak jsem pek. Já bych to už mohl odstranit asi. Dobře, tak bych to nemohl odstranit. Proč ne? A protože se to do mě nevyjde. Ach jo. Mě toho moc nevyjde. Holce se to do mě nevyjde, no. No. Ježíš, no, když to vidím, co všechno tady je. Máme hodně toho železa, to je dobré. To je dost dobré. Tak. To poberu. Ne, ještě ne. Hej, co? 20 vteřin. Mě to nechce sebrat věci. Ha, book. OK. Jaký book? Tak to je model harp. Že mi to nechtělo sebrat věci, co jsem měl. Aha. Ale tady to hoří. Dost je to tady hoří. A to tež bude hořet. Prčit kašlu na to, nebudu ten mart mazat. A sem nahodím další bordel. To tam žlutých kytek. Ježiši, toho je. Přežil? Toho je. To je těch věcí, jo. Uf, tak teďka udělám nějaký ty schody. Králici. Jo, očkat, balík. Balík s vodou, takhle.
Králíky jsem našel. Tak jo. No tak to prčit. Tam jsou břízy, koukám. Tady, našel jsem birch forest. Fajn. Já tadyhle udělám, já tady udělám schody nahoru. Opatrovejš a tím už to asi dneska ukončíme. OK. A což tak potom k tobě zase portnu. OK. O, tak nějaký všel. A nejdu tam. Teď se mi tam nechce. Tak. Počkat, tadyhle je láva někde. U mě tadyhle někde poblíž láva, poněvadž tady vidím, že ty láva pop. Už si říkám, kde. No. Mohlo už být třeba 20 bloků pod tebou. Ty jsi říkal, v baráku. Ne? Tady ho udělávám, naše místečko. Tak jo, šup. Should be good. Tak, je to tam. A jsme nahoře. Dobrý, tohle by bylo ještě tadyhle slíž dolů. Teď si tohleto. Takhle udělat ten oblouček. No tak, přeskoč to. Tady je docela málo prostoru v tom baráku, jo, ale... Myslím, že to nevadí. A tak teďka se na to podívám. A víš, co jsem našel? Co? Rufford Forest. No tak ten už tady jeden máme. Možná, že už se vracíš k nám. Že ten byl hnedka na začátku. Jsem 4500 bloků od tebe. Aha, okej. Okay. A mám tu planiny. Je docela dost daleko. No tak Rufford. Dva ne. Pořád pokračuju rovně. Tak, dobrý? Se tam vzadu. Takže máme hotový první patro, bezva. Tak jo, asi tadyhle vyčvír. Tak. Vrdil si jmen tu. Já asi to dneska pomaličku ukončíme, ne? Jo jo, už asi jo. Tak já si ještě to vyportnu. Tak už stejně nic není. Prčku. Můžu? Jo jo. Já to tady odstraním. Tak. O. Jo. Pěkný pokrok. Tam máš bouřku. Jsem na stromě. To by tam prší, jo. Kde prší? Tady. A, u mě ne. Tady neprší. Já myslel, že to, já myslel, že je to vždycky v celém světě najedno. Aha. Aha. Jak jsem to přišel? No, já nevím. Počkej, jak to, to by tady prší pořád? A kde? Kde by měl pršet? Já seš jako kdyby... Já seš jako kdyby pršel. No. Teď neprší. No to já vím. Tak seš jako pojď vyspat. Teď prší. Seš jako pojď vyspat. Spíš? Tě, může mi někdo vysvětlit, proč já teda ve sluchátkách pořád slyším bouřku? Jo, já už vím. Já jsem vůl. Protože jak jsem měl ten Pocket Edition za Play, tak jsem měl ty zvuky z té hry, jak jsem se tam díval na ten barák. Jo, tak. Jdem se vyspat? Problém je řešen. OK, tadyhle ružeru, tady ten hnus. Já spím. Pink. Pink Oinks. Tak. No, pěkný baráček. Víš, co máš tady nahoře? No, ale přijde. Ježiš, tadyhle to nemám. Tak to je rychlovka to teďka. To udělám asi ještě hned. Tady vezmu pár kusů. Jo, aha, já nemám cobblestone. Dobře, tak to nebudu zadělávat. Nemám cobble. Jo, tady já to mám nějakou část baráku. S tím stromem je zvohyzněnej Let's Play strom, jo. Ok, tak ho musíme zničit, no. Ach jo. Takhle zvohyzněnej to... strom, prostě to nejde. Já bych zasadil ještě rychlosti ty saplingy tamhle. Vidím se jako stejné políčko. A ono už je skoro vyrostlý. Tak. Příští díl asi budeme sklízet. Máme první sklizeň. Jo jo. Tady mám první sklizeň svých jablíček. A 10 minut, no. Tak, no. Akorát. Máme tady nový Let's Play strom. Ukáž?
Tak asi to ukončíme, ne? Počkej. Na D je co? Deal chance, deal difficulty. Na R. Puf. Co pak? Já nevím, jak odstranit warp. Nevím taky. Tak, končíme to takhle. U našeho budoucího SPLP stromu. Čkat. Border. Já bych vylez tadyhle na něj. Máme tady prostě nový stromeček menší. A jsi to dostal? Normálně mám jenom jump. Já ti říkám, že to odstranil. Já jsem to sem zase přidal potom, když jsem viděl, že se to hodí ještě na jiné věci. OK. Tak. Takhle na barák. Budeme koukat na barák. OK. Kdo dělá, my to teda právě však ukončíme, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi se vašeho hodnocení přečteme. Dneska to teda bylo docela úspěšný, našel jsem pouštní chrám, našel jsem savana vesnici a... No. Postavili jsme tadyhle přízemí baráku. No, spíš Pepa postavil. A ještě bude jedno patro, nebo tohle už je všechno? Ještě budou dvě. Dvě dokonce. Tak. To bude ještě na pár dílů čas, no. Jo, tak jo, aha, zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau, čau.